dobrý večer. Moskáva. To je Charlotte, to je Ondřej, můj zeď. Ten s tím bolavým chrbátom. A vy budete asi ta, co roznáší nákupy rekonvalescentkám, bezmocným. Už ne. Musela jsem si jen odkrutit civilní trest. Trest? Za co? Veřejné pohoršování. Taká blbost. Ta fontána je přece veřejná, ne? No tak, proč bychom se nemohli s babami trochu okoupat? A dá se plávat v šatách? Asi nesmím tolko pít. Zase vedla. Nic si z toho nedělejte, Charlotko. Robí ty vlasy. Padají mi do očí. Mnohem lepší.